Hezký den, milí čtenáři. Připravili jsme si pro vás již 21. vydání týdeníku Jalovec. Přinášíme informace, kam Vsetín utopí další miliony, nebo si můžete přečíst o Libušínu, který se po 6 letech otevírá. Dozvíte se, jak ve Valmezu skončilo auto v potoce, nebo že na Vsetíně řádil zloděj. Také přinášíme informaci o Rogalu, které se zřítilo a pilotka je v umělém spánku. Ve sportovní rubrice si můžete přečíst rozhovor s novou posilou vsetínského hokeje Lubomírem Štachem. Ani tentokrát jsme nezapomněli na děti, gurmány a luštitele. Hezké dny vám přeje Aneta Blahová. Najvěc bacilů zničí Gořalka, to je jasné. A najvěc informací je v Jalovcu. Jalovec vychází každé úterý.